Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Doom Eternal. Pokračujeme zpátky, jsme v Super Gornestu v tuto chvíli, v nějakém neznámém městě, které je úplně zničený. Zkusíme se tady teď dneska nějak probrodit. OK, hele, tam je nahoře něco. Shit. Tu nic jiného není? Je tu něco. Ještě něco? Nevypadá to tak. Cool. Parkour. Ale tady už je ten klíč. Don't be afraid. Once your soul has been consumed, your fear will cease to exist. Hej, mě by zajímalo, kdo namodoval tyhle zasraný boty. Protože jsou otravný jak svině. Oh shit. Super Gornest. Musím tady vlevo. Tak jo, co to udělám? Mám brokovnici vybaveno, mám ice bomby. Moment, co? What the f- Já nevím, kudy mám jít nahoru. Tak to bylo super, no. Tak to uděláme znova. Jenom efektivněji. Dobré. Teďko kam můžu jít? Tady vpravo. Jo, tam je to zamčený, to jsem si myslel. Ještě někde můžu jít? Co je tady dole? Ne, od tam jsme určitě nemohli přijít. Ach, yes, Revenant. Tak jo, ještě něco. Tohle jde z druhé strany, takže to nebudu teď řešit. Dobré. Červený klíč, baby. You now have access to the heart chamber. Tady máme penízek. Někdo? Někde? Slyším někoho funět. To budeš ty. Jo. Můžeš zkusit umřít? Dobrý, teď ještě skok a mám to. Jo, konečně. Ne! Rozstav se! Dobré, žere mi to náboj do pušky, půl vědět. Kde to sakra jsem?
se propadl. Dobré, tahle část je projta celá. Teď můžeme jít sem konečně. Tohle se ještě furt neodemklo. The generator is in a dormant state. Two nearby control terminals will need to be manually activated to restore full power. Unlocking the left terminal room now. Hej, další tyve generátor, doufám, že mi to zase začne dávat šoky, jak v Doomovi 2.16, jo? Tam mi to ale nic nedělalo. A tady to tež nevypadá, že mi to něco udělá. Oh yes, půjdeš dolů. Jaboj. 50% of power has been restored. The second control terminal still requires activation to destroy the nest. Máme nějaký skill pointy? Nemáme, já jsem je všechny použil, jasně. To the second terminal at this time. You'll need to find an alternate route. To je super, akud má to jako je. Hele. Počkat. Oh shit! A ty jsi jako nezastavitelný, nebo co? Měl jsem je zabít F-kem. Teda F-kem. Blood punchem. No? Why the hell would I ask that? Vpravo. Za sklem. Great. She... Musíme začít dělat ty headshoty. Shit, to asi nepůjde. Nemám náboje. Nemám do ničeho náboje. Vy hul si! Měl jsem použít tu motorovku na ty dva borce, jo. Teda na ty čtyři, co tu byly. Portál. Yes! Kulomet, mobilní tureta, prosím. Upgradeovat ji asi určitě nemůžem. Funguje to furt stejně. Arsenál. Nemůžem. Co tu je? Nebude se už přehřívat, to je super. Takže rychlejší transformace. A nemůžu vůbec spít. Sakra, chci obě ty věci, ale je potřebuju obě. Já myslím, že tu budou náboje třeba. Tady doleva, doprava teda. Doleva, jak chcete. Nemůžeme? Počkej, ale máme červenou. Je to jiná asi. Co máme na... Za náboj je, oh shit. Oh shit, tady naštěstí vím, co mám dělat. Ne, ne. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl dát shift. Dobré, mám náboje. Jo, já jsem mohl si vzít tuhle tu zkrátku, no musel jsem to skakat jak chuj, no to je jedno. Tady má.
Tyjo, štěstí, že tohle to zrovna někdo hrál a viděl jsem, že co mám udělat. Tyjo, to je jediné štěstí, jinak bych tady zase kýlil všecko do nekonečna ještě dál. Počkat, co? To by šlo taky, bych řekl. To jsem možná měl spíš přeskočit někudma, nevím kudma, ale... Asi měl. Kostka. Jí! Díky. Nikde nic. Počkat, co je tohle to jakože, aha. Já tam nemůžu jít? Jsem myslel, že tam právě musím jít. Aha, asi ne, tak to budu muset obejít stejně, okej, okay, já myslím, jsem si myslel, že jsem něco našel. Nevím sice, co tady dělají ohnivý řetěze, ale nezájem. Je to cool, takže ať to tu klidně je. Nahoře budou už konečně ty věci, co... A který jsem mluvil minule. Je asi baterka další. Your blood sacrifice today makes for a better tomorrow. Yeah, shit. Další něco, třeba tohle. Půjdeme postupně. Parapapapa. Need it. Power up! Power up! Thank you. Appreciate it. Jík. Konečně pinky. No jasné, že jo. Ty. Zmizel. Weird. Modrý klíč? Konečně. Vlevo, vpravo, můžu jít vlevo? Nemůžu jít vlevo. Nahoru. Red suit. Hele, tamhle. Ze sloupem nic není, doufám. OK, to mi otevře zuby tady. To je super, ale já potřebuji přesně na druhou stranu, kámo. Tam se budu muset dostat opačně, ha? Do hajzlu. Dole je Chris... A ne, počkej, ten už jsem vzal. To je nic pás. OK, počkej, tak to jenom obejdu tady kousek. Jo. Tak asi ne, no. Hele, tady je fight nějaký dokonce ještě. To mě jako... Fuck. Já tě vidím. Předno se neschováš. Pracu, nepotřebujem. Já jsem chtěl... Tohle. Jít. Konečně. Secret přímo pode mnou. Dá se k němu dostat vrchem? Asi ne. Jo, tak to.
To teda nevím. Jak se k tomuhle dostat? Ty. Do prdele. Vůbec. Aha, teď jsme tady, cool. A teď budu moc jít tady, doufám, nahoru. Ach, yes. Album s mojím králíčkem. Mé oblíbené. Co tu máme dál? Mecha zombie. Dobré. Tohle mě sere. Já se proto musím vrátit. Počkat, kudma jsem to chtěl, tady jde vlevo. Jde to vůbec touhle stranou. Konečně. Dokončím tohle. A pokusím se přitom nechcípnout. Dobré, to bylo špatný. Oh shit, oni jsou dva! Já nemám náboje do ničeho. Kam jsem předtím nemohl? Tady nahoru se musím dostat, jak se tam... Tady je zeď? Hold up. Tam je zeď, po které můžu vyšplhat. No, oh, hey, what's up, my man? How you been? Nechápu, proč to tady bylo zamčený. Když... Stejně tu modrou... Jo, spektra. Další mrtvej. Já potřebuju zabít některého ještě z vás. Můžete přestat umírat, prosím? Kolik máme čas? 19. minutku. OK. Tak jo, viděl bych to tak, že teďko hodím střih, dojdu pro tohle, jak to získám, a potom půjdem na Slayergate a dokončíme tuhle misi. OK, to by šlo. Tak jo, budu hned zpátky samozřejmě. Dobrá tedy, všechno jsem vyzbíral. Máme tak plus minus 10 minut na to, aby jsme prošli přes Slayergate. Takže... To zkusíme co nejrychleji samozřejmě. Pokud se mi to nepovede, tak to nastříhám nějak dneska. Určitě chci dodělat ten Super Gore Nest totiž. Takže hej, jdem na to.
Tohle bude sranda. A tím sranda myslím, že budu brečet za chvíli asi. Shit. Trochu v podlaze, ne? Nemáš pocit? Ty vole, teď jsem se odpálil sám, dobře, já. No. Nemám tu nikoho, na koho si můžu huknout. Ne, tebe ne. Tohle vezmi, ne to druhého, ty trupče! Zkusíme ho. Dobře, to docela ušlo. Tohle ne. Dobré. Kde je ten tupec? Já jsem určitě nemohl zabít. Dobré, cool. Máme dvě věci jednou ranou. Nice, to jsem si dobře. Dobré, tohle ne. Jiho! Woohoo! Baby, to bylo easy. To bylo easy. Kolik mi to trvalo? 4,5 minuty, ani ne. Halo, to bylo mnohem jednodušší než ta předchozí. A to jako ta předchozí, to bylo jako morda docela, no. Tohle bylo dost pohodička. Tak jo. První červený, protože ten jsme získali jako první, takže musíme po pořadě samozřejmě, protože logicky jde. Máme jednu ještě a druhou a se tím napiju. Tak. Hnus. The hellified barrier has opened. This air shaft will provide access to the generator's control terminal. Jo, a víš jistě, že tam chci jít, protože já si nejsem úplně jistý, jestli se mi tam chce jít.
Naštěstí už nemáme žádné secrety, když se podíváte, takže to už nemusím řešit. Challenge už máme ty všechny hotové, takže teď už stačí jenom to vyřídit. Hele, nice. To bylo dlouhá oklika, moc dlouhá oklika. Já jsem úplně zapomněl, kvůli čemu jsem tu přišel. To budem grillovat. A tohle jako normální generátor. Jo, protože to je taky ten generátor, co se točí, že jo, ono to vytváří tu energii, jo, tak to pak dává smysl. S bohem, srdíčko. Jdem grillovat. Medium rare, prosím. A nebo taky ne. Tak crisp. Počkej, co mi odsud zdrháme? Oh shit. Warning. Main generator overload. I repeat. Main generator overload. Please proceed to the nearest emergency exit. Shit. Naser se, nemáme čas. Ne, počkat, potřebuji něco, čím můžu bojovat. This facility will self-destruct shortly. Please save your work and walk calmly to the nearest exit. Že, please save your work. We are getting the hell out. Tyjo, kdyby Doomguy bouchnul, to by bylo trapný. Největší Gornes, jo? Tak už ne, no. Možná nejkrvavější furt, ale se počítá, řekl bych. Protože tohle bylo masu. Oh yeah! Všecko hotový, baby. A navíc ještě ta Slayer Gate byla úplně easy, to jsem strašně rád, ty, že jsem to zadal tak rychle, já jsem čekal, že to bude úplně hardcore, ty, jo? Ale to šlo docela v pohodě. To je tak super, když to hraju díl, tak si prostě už připadám víc OP, tyjo, prostě, že teďko jsem fakt si připadal, že používám všechno, plamenomet, prostě využívám všecko tak, jak mám, to bylo strašně moc dobré. I motorovku, prostě všecko, to bylo tak luxusní. Nice, navíc máme úplně všecko, to je fakt bezva. Mám nějaký rewards možná ještě aj. Jo, nějakých 10 000 XPček, to je docela cool. Už mi zbývá jenom 11, 12. Dobré. Enter. Jdem si, co nás čeká příště. Hohohoho. Pojďme. Akorát jsem to stihl tě 10 minut dokonat, co jsem chtěl, to je super. What the hell happened? Černá obrazovka. OK. Dobrá, já už jsem se lekl, tyjo, že to crashlo. Uf, to bych nechtěl. Oh. Tyjo, teď tak čtu, cheat kody, když máte cheat kod, tak nemůžete dělat Slayer Gate, ale je to fair, protože dělat Slayer Gate s cheat kodama, to by bylo jako krk. Pojďme, loaduj. Jsem byl tyjo tak dobrý, až ta hra se zpomalila kvůli mě, to je mi moc líto. Ale jedem, prosím, já fakt chci vidět, co se bude dít příště, já nechci loadovat půl hodiny tady. Zrychlit to asi nemůžu. Klikání space urychleného to nepomůže asi. Nemůžu ani odkliknout se doménu, musel bych vypnout celou hru. Tak si zatím přečteme, co tu máme v tutoriálech. Series of challenges. Mission select. 95%, výborně. Mission challenge si můžeme vybírat, XPčka získáme za kampaň, settings víme, milestony, jasný, jsou věci, co si můžeme speciálně odemykat, super, konečně. To bylo tak zajímavé čtení. We will require assistance in order to locate the final Hell Priest. I believe Dr. Hayden can help us with our search. I will calibrate the portal to the Ark's command station.
Yes! Jdem za Samuelem Haydenem, no tak to bude sranda. Pokud jste náhodou neviděli Dune Vece 16, doporučuji se na něho podívat, nebo si ho nejlépe zahrát. Pokud by to někoho zajímalo, tak na mém channelu je samozřejmě celá série z toho, protože jsem nedávno dohrál. A tam jsme se dozvěděli, nebo tam nás vlastně Samuel trochu podrazil na konci a poslal nás někam do hajznu. Takže myslím si, že Doom Guy se Samuelem Haydenem, spíš Doom Slayer se Samuelem Haydenem si moc nerozumí úplně. Ale tak hej, si už asi můžeme použít nějaké selky. Co už s tím, že? Odemkneme si boty. Máme jich 5, že? Tak jo. Ano, prosím. Tak jo, ještě uděláme rychle tohle, pokud už to nechcete vidět, tak vám děkuji za sledování a budu se nás těšit do dalšího dílu. Pro ty ostatní, co by ještě zajímalo, co si vylepším a podíváme se na nějaké vylepšení, tak určitě zůstaňte a počkejte chvíli ještě, než to tady uděláme samozřejmě. Tak jo, chci si koupit hnedko ten Slayer Blade. Destroy Blade, my bad. Aby jsme se, oh můj bože, to vypadá tak cool, ale nabíjí se to hrozně pomalu. Oh můj bože, to je hrozně pomalé. Ještě si otevřem druhou bota. Přemýšlím, jestli ještě něco, koukneme se možná, co si ještě můžeme dovolit za vylepšení a pak už to necháme dneska. A příště půjdeme do Arky za UAC, za Samuelem Haydenem. Trochu si s ním poklábosit o starých dobrých časech. Nevím, že bych něco potřeboval z toho, nebudu z toho nic používat, ale tohle si musím rychle přehodit, ať to nemám vybavené, protože... Nemám moc rád tohle vylepšení, hlavně protože je to strašně... Nevím, nepřijde mi to moc efektivní. Mám furt tohle, to nic, tady jenom hook a tohle. Tak. Dobrý. Ještě 3 baterky a mám všechny vylepšení. What the hell is this? Co tady jakože je? Okay, I see. A na druhé straně? Tam je taky ještě jeden. Aha, takže tu jsou 4 penízky, nejenom 2. Cool. Otevři se. Jo, dobré. Musím třeba vidět, ať vím, že to tu mám, tě. Tak jo, mrknem se, co máme tady za to vylepšení, jestli si můžu něco vylepšit a... Tohle už mám naplno, tohle nepoužívám. Precision Bolt teď vylepšuju. Heat Blast vylepšuju. Remote Lock-on. Lock-on bych si možná mohl vylepšit. A nebo někde vylepšit tohle Movement Speed, anebo jo, na to ještě nemám. Mobile turret si vylepšíme. Rychlejší deploy time. Tak jo, to bylo pro dnešek vše, dáma panové, děkuji za sledování. Příště, jo, to je mnohem lepší. Příště půjdeme do té arky za Samuelem, trochu si s ním poklábosit, jak už jsem říkal, pokecáme trochu a uvidíme, co se stalo za tu dobu, jestli se něco změnilo. A pokud někdo viděl trailer, tak dobře ví, co se změnilo, protože Samuel není úplně jaksi v kuse. Takže, hele, ještě si můžeme poslechnout tohle. A víte co, to už necháme na příště. Tak jo, děkuju vám a u dalšího dílu zatím čus.